zenin na dně moře. Navíc je tady něco, na co se zaměříme a uvidíme, že je to vrak lodi, který se potopil před 50 lety. Tady ten bod. Přesně tak. Ponořili jsme tam boční sonary, vytvořili jsme fotografie dna a ty potvrdili, že je to guvernér Cornwallis, který se tu potopil. Podle Boba Courtneyho a Gordona Fadera je možné díky batymetrické mapovací metodě vytvořit přesnější mapy určené obchodní lodní dopravě a rybářským lodím. Také se získají podrobnější informace pro geologický výzkum mořského dna. Osud je však často nevyzpytatelný, jak se říká. Autoři nejvyspělejšího batymetrického mapovacího systému chtějí prodat své služby. Bylo třeba uspořádat reklamní večírek, uvést výrobek na trh, aby si ho všimli mezinárodní tiskové agentury. Kanadští vědci, kanadská vláda, ministerstvo obrany, ministerstvo ochrany životního prostředí, pobřežní hlídka, hydrografický úřad, ti všichni chtěli představit svůj technický zázrak světu. Chtějí, aby si jejich technologie všimly vlády i soukromé společnosti na celém světě, protože je to jistě přínos pro světovou lodní dopravu, pro rybáře i pro obranné síly. Zájem nejlépe vyvolá názorný příklad. Program na vyhledávání vraků lodí je právě takovým atraktivním příkladem. Skupina potápěčů dostala příležitost, o které se jim ani nesnilo. Ale sen se stal skutečností. Jakoby se vydávali na cestu do minulosti. Podle dokumentace se loď, kterou prohledají, plavila před 50 lety z přístavu v Halifaxu jako součást konvoje. V druhé světové válce byl Halifax důležitým přístavem, kde se obchodní lodě řadily. Stovky takových obchodních konvojů přeplulo Atlantský oceán a převezlo vojska, potraviny, zbraně a munici pro spojenecké armády v Evropě. Až 100 lodí se plavilo v konvoji dlouhém 40 kilometrů. Konvoj doprovázely 3 nebo 4 korvety a torpédoborec. Rychlost tohoto uskupení určovala nejpomalejší loď, což v mnoha případech byla nákladní loď, za níž se táhl dým ze spalovaného uhlí. Jakmile se konvoje vzdálily z bezpečí přístavu a letecké podpory, stávaly se snadnou kořistí pro vlčí smečku německých ponorek. Ledna 1945 ve 3:00 ráno se konvoj VX-141 schromáždil v Bedfordské pánvi a vyplul z přístavu Halifax. To ráno z ústí přístavu vanul chladný vítr, díky kterému bylo ústí velice přehledné. Většinou je dobrá viditelnost na moři požehnáním, ale tohoto lednového rána v roce 1945 se stala prokletím. Celou válku se německé ponorky často přibližovaly k přístavům na pobřeží Severní Ameriky. U-1232 čekala v blízkosti Halifaxu už přes měsíc. Ve dne se vždy ponořila a řídila se zvukem kotevního řetězu majákové lodi Sambro. V noci vyplouvala do periskopové hloubky. Podle hlášení konvoje VX-141 zasáhla tehdy torpéda 3 lodě, jen jedna však utrpěla vážné škody. Tuto loď bylo nutné odvléci z ústí přístavu, aby později byla zničena hlubinnými pumami. Byl to British Freedom. 120 metrů dlouhý tanker naložený 9000 tunami motorové nafty. Celá posádka z lodi unikla až na jednoho topiče, který uvízl ve strojovně. Později dopoledne ten samý den vystřelil kanadský torpédoborec HMCS Goderich 6 hlubinných pum na British Freedom a podal hlášení. Pumy číslo 4, 5 a 6 dopadly na palubu, způsobily velké škody a vyhodily zásoby motorové nafty do vzduchu. Vrak se začal rychle potápět. Puma číslo 3 dosud nevybuchla.
Mysleli jsme, že na obrázku je loď rozlomená na dvě poloviny, ale ve skutečnosti je to příď. A tady to je stín zbraně. Multipaprskový mapovací systém umístil potopenou British Freedom přímo do vstupu do přístavu Halifax. Je tam hloubka, velká hloubka. Jen malé ponorky z HMCS Cormorant mohou najít vrak a označit jej. Sonar určí, kde je pod námi náš cíl. Myslíme si, že je to loď, je ale těžké určit, která loď to je, dokud se nepotopíme dolů a neuvidíme její jméno na boku nebo znaky, které jsou pro ní charakteristické. Toto jsou jediné dvě ponorky svého druhu v Kanadě, vlastně na celém světě, je jich jen pár. Námořníci je musí udržovat, nemají žádný speciální výcvik, jde tu jen a jen o praxi. Málo kdy se v severním Atlantiku setkáme s tak klidným počasím. Často tu fouká vítr a moře je rozbouřené. Námořníkovi, který ovládá ponorky, říkáme kovboj. Řídí divokého mustanga, který nechce, aby na něm někdo jel. Je to vzrušující dobrodružství. Každý musí splnit svou úlohu správně na 100%. Tyto dvě kanadské námořní ponorky, Ryby 4 a SDL, se mohou potopit do velké hloubky. Ryby 4 do 1400 metrů, SDL do 600 metrů. Dnes pomáhají ověřit přesnost nové mapovací technologie. Mají za úkol zjistit, zda podivný stín na mořském dně je vrak lodi a zda odpovídá velikosti a rozměrům British Freedom. British Freedom, jestliže ho zasáhly tři pumy na přední palubě, je velice narušený vrak. Potápění může být moc nebezpečné, protože na palubě vraku může dodnes ležet nevybuchlá hlubinná puma. Pod vodou je svět jiný. Je vidět na 6 metrů. Světlo, které se ve vlnách různě ohýbá, vyvolává tajemnou atmosféru. Všechno se zdá být ztraceno v prostoru a čase. Vše jakoby podléhalo stavu bez tíže, i mysl. Jakoby se tento okamžik zbavil minulosti a přítomnosti a ponořil do pohádkového moře. Kontrola spojení 150, přepínám. Kontrola spojení, ozvěte se. Kontrola spojení, jsem na dně. Hloubka 186 stop. Viditelnost přibližně 20 stop. Dno je samý písek a skála. Konec. Padesát let pod vodou. Památka na druhou světovou válku. Na palubě bylo 57 mužů, většinou to byli ještě chlapci. 57 námořníků, kteří byli vždy připraveni k akci, i když žádnou nečekali. Možná ani nevěřili, že se nepřítel vynoří z temného oceánu jako zloděj v tmavé noci a zaútočí právě na jejich loď. Sedm mužů se ocitlo v gejzíru oleje a roztrhaného železa.
56 mužů se zachránilo ve člunech a drželo se plováku a signalizační bojky. 56 mužů v olejnaté vodě nezahynulo. 56 námořníků. A jeden umouněný topič zůstal uvězněný v podpalubí lodi, která se mu stala hrobem. Tady je památník mrtvého vojáka. Vrak této lodi dosud nikdo neviděl. Podoba a detaily vraku, věž lodního děla, stavba kapitánského můstku a posazení přídě odpovídá loďařskému náčrtku British Freedom. Dokonce i trup lodi, který prorazilo torpédo a hlubinné pumy, i ten pomůže identifikovat vrak. Tanker, který se potopil před přístavem Halifax během druhé světové války. Aby tři potápěči dokázali úspěšně najít zbytek lodi, musí se přivázat na lano. V hloubce 54 metrů mohou potápěči strávit nejdéle 20 minut. Do vraku mohou proniknout jen s největší opatrností. Zkroucený kov je oslaben tím, jak ležel 50 let ve slané vodě a v mořském proudu. Také tady hrozí nebezpečí, nevybuchlá munice. Proto musí všichni dávat pozor. Frank i potápěči si snadno dokáží představit. Lodní důstojníky a posádku, jak pobíhají po prolomené palubě a míří do záchranných člunů. A ty, kterým štěstí tolik nepřálo, takže museli skočit rovnou do otevřené chladné náruče severního Atlantiku. Všichni teď myslí na nevybuchlou hlubinnou pumu a uvědomují si, že i oni by mohli zažít podobnou katastrofu, kdyby se tato památka na válku z ničeho nic probudila ze svého klidu. Při potvrzování sonarových batymetrických dat je třeba jednat rychle a správně. Naleziště vraku je dlouhé 120 metrů. Musí se toho hodně prozkoumat.
British Freedom leží obrácena dnem vzhůru. Otevřená díra a zkroucené železo, které tu po sobě zanechalo torpédo, je zřetelně vidět. Hlubinná puma číslo 3 však není k nalezení. Snad už dávno vybuchla a dokázala jen završit zkázu už tak zničené lodi, nebo se tenká kovová skořepina časem rozpadla. Nenalezly se ani žádné pozůstatky uvězněného topiče, který klesl ke dnu spolu se svou lodí. Jakoby objev vdechl lodi British Freedom nový život. Jakoby člověk, který ji spatřil po 50 letech, oživil její minulost a zachoval ji v naší paměti. Kolik asi takových vraků, jako je British Freedom, leží na mořském dně a čeká na své objevení a na možnost ožít znovu v představivosti potápěčů. Potopená loď vyplouvá z dávné minulosti a stává se součástí přítomnosti. Potápěči nezapomenou na ten děsivý pohled na vrak, tak jako se nezapomíná na poslední notu houslového koncertu. Mapování oceánu bude pokračovat. Lidé budou zkoumat mořské dno a potápěči budou dál hledat další poklady v hlubinách. Díky válkám, bouřím a nezmapovaným mělčinám se kanadské pobřežní vody staly pohřebištěm vraků. Jsou jich tu stovky, tisíce dalších ztracených lodí. Světlo majáku k nim nedosáhne. Kvákání žab k nim nedolehne. Příště se znovu setkáme při hledání dalších potopených pokladů v oceánu záhad.
na českém znění spolupracovali Alfred Strejček, Michal Pavlata, Jiří Prager, Blanka Zdichincová, Jan Pohan, Milada Merhautová, Alice Hlaváčková, Antonín Kravka, Václav Merhaut. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999. Si nelítostně vybírá.